Jediná výhra ze dvou posledních zápasů stačila prvoligovým juniorům basketbalového klubu Valašské Meziříčí k postupu do playoff off o Extraligu. Hostili v nich Iskru, Kijov a Sláví Kroměříž. Domácí hrají ve žlutých dresech, neponechali nic z náhodě a play si zajistili už v tomto prvním utkání s Kyovem. Za svou životní šancí vykročili rázně a po úvodní čtvrtině vedli o 8 bodů, 22-14. V této druhé části jejich náskok narůstal. Filip Deng na rozehrávce dirigoval hru a k tomu přidal 11 bodů. Nejlepším střelcem byl z 22 body Janík. Jemu sekundoval se 16 body Horvát. Pochvalu ale zaslouží celý tým. V poločase Valašsko-Meziřícká juniorka vedla už 48-20 a nakonec porazila Iskru Kio v hladce 82-58. Protože o playoff bylo rozhodnuto, dostali ve druhém utkání se sláví Kroměříž příležitost hráči z lavičky. Utekl jim začátek zápasu, ztrátu už nedohnali a Valašské meziříčí podlehlo Kroměříži 70-79. V první lize skončilo na druhém místě, první jsou junioři Nového Jíčína. V playoff o postup do naší nejvyšší soutěže se tak dostali rovnou do finálové skupiny. Jejich soupeře určí čtvrtfinále.